V létě na strom, zimě na jahody. Ten by už šel, ne? Je jak farářová kuchařka. No, skoro. Už jí mám. Ta je, co? A? Za mamičku. Za tatička. Za mamičku, za tatička. Kam zás? Podívat se, jak jeden. Co práce? Aspoň dohlídni na ty dva. Dobrý den. Pomož pánbu. Dejš to. Nechceš pomoct? Však pojď. Jak můžu něco slyšet, když spím? To tě doma neučili, že u cizích se klepe? Jak zbohatnu, tak si vás koupím. Na hlídání slípek. Napřed přikry svoji střechu, potom poučuj. Pleštil se mou jako žaba. A teď se suší na plotě. Vy jste mi zbojníci. Jú, čert. Drába by chtěli utopit jak žabu.
a na plot pověsit, aby vyschnul. Požalujete to na nás? Vím, nevím. Kdo z vás by chtěl být opravdový zbojník? Já! No, jenom se nehrňte všichni. A kdo z vás bude pole obdělávat? Orat a mlátit, když se všichni dáte na zboj? Ale zbojník je pán. A ty bys chtěl být pánem. A co tak fojtem? Fojtem bys být nechtěl. Mm-mm. Taky jsem znal jednoho fojta potvoru. Ale slyšel jsem o jiném, na kterého nikdo nedal dopustit. Pravda, ze začátku to s ním taky nebylo k vydržení. Ale o jedné svatojánské noci se úplně změnil. A ta teď bude? Hmm? Povídejte. Povídejte. Tak nevím, jestli je to pravda nebo pohádka. Ale jestli se to nestalo, tak se to jistě jednou stane. Pomož pámu. Ještě neměl čas se stavit. Sami si musíme pomoct. Nezna bohu, nerouhej se. Měl by se zvát čerta. Já? A nebo ty? On si snad myslí, že budeme na něho dřít do smrti. Já bych ho nejradši... Co tak mu cechu podpálit? A nás to nechá znovu postavit. Co už jiskat do průvanu pověsit? Uskvařit brucho na jednoho. S chlebem? Ne, s drábem. Už se ti ulevilo? Až jsem dostal hlad. Taky bych se napil. Už jsi někdy viděl takové vedra, aby se vypařila zašpuntovaná flaška? Mně se zas vypařil kus špeku. Jenom jahody slibuje, Štěpán. Ale kdy? Jako kdybys to nevěděla. Jen co mě ten starý vyplatí. Ale to ze mě může být také stará bába. Ale s plnou chalupou dětí. Jako kdybys to nevěděla. Bude z tebe stará bába s hromadou dětí. Ale až půjdu na jarmark, koupím ti takový šátek, že se za tebou budou všetci berani otáčet. Máš? S pánem Bohem. Co by se mu stalo? Vždyť jsou to moje peníze. Kdyby byl jenom trochu jinačí. Místa by tu bylo pro nás, pro všechny. Kdybych měl pár zlatek, tak se seberu a s pánem Bohem. Nenuďte mě. Já tam nechci.
Myslíš, že z toho máme malou hlavu? Co sklidíme přes zimu, nás sotva uživí. Ondra potřebuje nové oblečení. A ty jen o vdavkách. Ale to budete na všecko sama, maměnko. Co vy dva tak zhlídáte? No, co byste chtěli? My jsme si jaksi tento... No, mysleli jsme si, že... Dřeme u vás od jara, tak... No, hromadu práce jsme podělali. Však podělali jsme toho málo. No, já si myslím, že jsme toho dost podělali. No a že ten dluh už by měl být smazaný. A že byste nám měl od dneška platit. Smazaný. Říkáš smazaný. Kde mám čagan? Šimonjší si! Holoto! Já vám dám peníze! A co ty chceš? Jak jsem vám říkala, pan táto. Tak pojď. Co jsi měl tak napil na ryba na prutě? A co ty jsi utíkal, jak spráskané psísko? Není horšího zvířete, jak když svini narostou rohy. Počkej. A jak mě chceš vrátit? Jsem si myslela... Tak jsem si myslela, že Anička... Že by to mohla odpracovat. Anička? Čeká venku. Anička. Anička. Tu je, pan táto. Co umíš? Doma už zastane hromadu práce. Jí se ptám. Všecko. Dobré, ať tady zůstane. Pán Bůh vám to všecko odplatí. Ale co Ondra? To je hodný chlapec. Mohl by třeba pást krávy. Uvidíme. Jen bude-li Anička přičinlivá. Ach, bude, bude. To je hodné děvče a pracovité. Dobré, dobré, už běžte, běžte už. Anička jde k nám za děvečku? Jak jinak by zaplatili? Kdybys mi vyplatil peníze po matce, přinesla na grunt dost. Akorát tebe. Dej mi, co mi patří a budeš mít ode mne pokoj. Na pořád. Peníze, peníze! Tady. Tady ti totiž nepatří vůbec nic. A takhle fojcví bys nechtěl, co? Kdo pak je tady hospodářem? Tak nevyplatíš. No, takhle po smrti za rok. A nebo když uvaříš ze sekirky polévku. Ech, Štěpáne, kde to nejde jehlu, musíš vzít vidle. Thank you.
Ty jsi vyplašený, jako by si viděl čerta. A já se snad ožením. No. I tak se dá žít. Pro boha, s kým? Snad jenom nevyměníš Fojta za Fojtku. To je pravda. A co vy dva lidíte jako žaba z kyčky? Štěpána jste neviděli. Toho svojství. A ty jsi který? Já? Spod klobouka do klobouka. Spod klobouka do klobouka. Pryč! Tak či ty vlastně jsi, že jsem tě tu ještě neviděl? Doma mě říkali Martinku. A? Stalo se něco? Spíš poteče voda do kopce, než aby mě vyplatil. Musíme do světa. To nejde. Kdo by jim pomohl odpracovat dluh? Ondrášek? Vždyť by jim Fojt mohl vzít chalupu. Možná až doroste. Ztratila jsi rozum? Buď půjdeš se mnou, anebo jdu sám. Štěpáne. Štěpáne. Pán s vámi. I s tebou. Přišel člověk od Boha. A jmenoval se Jan. Přišel, aby svědčil o světle a připravil pánu ochotný lid. A když vykonal vše, co mu bylo uloženo, své svědectví spečetil vlastní krví. Vlastní krví. Proto ho všichni oslavujeme a se všemi nebeskými zástupy chválíme. A kde je to místo, kde můžeme důstojně tyto oslavy vykonat? Tady. Jen bezbožníci se scházejí kolem jánských ohňů. Jako pohani, v nichž není pokory a poslušnosti, nedostane se jim milosti boží. Vlády v nich ujímá se ďábel. Zjevuje se v podobě zbojníků, úskočných, lstivých, bezbožných. Počínají si chytrácky, používají nečestných úskoků. Pryč vy zlořečení! Do věčného ohně, který je připraven pro ďábla a jeho anděli. Běda těm, kdo podlehnou jeho pokušení. Láska nebeská je naší ozdobou a ctností. Šlechetný člověk rád si po vyražení odepře, aby nešťastným pomohl v jejich utrpení. Pravdu má.
Člověk ctnostný, bohabojný, jde příkladem bližnímu svému. Jak to, že jsi včera nezaplatil? Tak v chalupě není ani groš. Žena byla dlouho nemocná. Zbytečně si vyhodil hromadu peněz. Pojď, stará, pojď. To přece nemůžete. Zaplatím. Kdy? Mám 5 dětí. Jak je uživím? Zloděju. A chalupu? A tu barabiznu ti tu ještě nechám, abys neřekl, že jsem necitelný chlap. A co teď bez ní budeme dělat? Opravdu jsi nikoho neviděl? No, vás a Krištofa. Děcka? Krávu? Krávu. Sám si kráva. Chlapa, rozumíš? Toho chlapa jsi si neviděl. Všude se mi zjevuje. Chlap? A jak vypadá? Jako čert. Najdi ho! Hledej ho! Všude! Ale co když ho najdu? Nevidíš nikoho? Nikoho. Neboj se, tráp chodí s Vojtem za mamonem. Už se chytla, potvůrka. Tak pojď, no, pojď. Kde se tu bere? Ticho buď a schovej se. Parádního oběda a já bych se tahl s tebou, krávo. Na. No tak. Teď abych se honil po dědině a hledal jakéhosi chlapa. Ukaž se! Jsi-li dobrý, ukaž se! Ty nejsi dobrý, ty jsi kůň! Neschovávej se! Slyšíš? Já tě vidím! Dělej, co by mi nás doopravdy načapalo? Však počkej, na mě si nepřijdeš. Tak pro dnešek toho mám akorát dost. Jsi-li dobrý, ukaž se. Čí to vlastně byla kráva? Čí. Krištofa, toho, co má 5 faganů. Bože můj dobrý. Jak já se těšil, že si aspoň jednou namastím hubu. A cože vám dneska nechutná, tak si vemte pstruha. Kateřina je kuchařka k pohledání. Aby pravdu řekl, velebný pane, nějak mi nejdou z hlavy ty mocnosti pekelné, jak jste o nich kázal. Ale drahý příteli, tím si přece nebudeme kazit náladu. Dobrotivý hospodin požehnal statkům našim. Není v nich pokory.
Není v nich bázně. Stopečku, příteli. Na fojství strašně. Leda tobě v kotrbě. Ou. No. Jako by se z oveček stávali vlci. Odpírají poslušnost vrchnosti i Bohu. A v lesích jsou zbojníci. Vy myslíte, že by to mohl být zbojník? Dáme mu to před dveře a zmizíme. Zajímalo, kdo byl ještě dobřejší než my. Maminko, až já budu Foyt. Ty budeš Foyt? A kdo ti to řekl? Já ho neznám, ale vypadá jako čert. Až já budu Foyt, tak se budou mít všichni dobře. Vám, maminko, postavím chalupu, strýcovi Krištofovi koupím krávu a koně, Jankovi dám opravdickou valašku, a Aničce, krupce, co sami tancují. A co dáš sobě? Nezapomněl jsi na sebe, Ondříčku? Tož to si budu muset rozmyslet. Mamince chalupu, strýcovi koně a krávu, Fanošovi křivák, Jankovi... Kde čučíš? Když já jsem zapomněl, co jsem chtěl pro sebe. Au! To ti snad připomene. Krávy. A tu novou strečinu nech musí ke kováři. To si vezmete na starost vy dva. A kovářovi řekněte, že přijdu zaplatit. Štěpáne, ty jsi neodešel kvůli mně? Ještě mě budeš prosit, abych tě vzal pryč. Máš málo práce, Štěpáne? Že máš čas se vybavovat? Jo! Jo! Blázne! Strháš koně! A tento blázen by nejradši strhal nás. Co tu ještě chcete? Už jste měli být u kováře. A kde máte krávu? A hoďte sebou. Odpoledne spravíte střechu nad chlévem. No, a teď se dáme do práce my dva, Aničko. Je třeba vypustit ovce do ohrady a krmení nachystat. Uvidíš, že se ti tady bude líbit. Už bylo zapotřebí šikovné ženské ruky. Nápáruje se, když si pizgne uhryzne. Ten už neví, na kterou nohu se má postavit. Pojď, stračo. Já už od hladu neudělám ani krok. Ani tragač bez kolečka nejede. Kovář nám je uvaří. Jsi pěkná. Moc pěkná. Co kdyby jsi tady zůstala na dobro? Proč ne? Ale jako hospodyně. Ale já jsem se slíbila Štěpánovi. Já jsem tady pánem. Na Štěpána zapomeň. U mě se budeš mít jak
peří. Počkej. Všechno bude tvoje. Všechno ti dám. Ti všichni. Všichni jsou mi dlužni. A všichni taky zaplatí. Kdybych je měl z kůže sedřít. Do posledního groše zaplatí. Všechno patří mně. Štěpánovi nic z toho vyhodím, kdy budu chtít. Děkuji Bohu, že se líbíš mně. To by jeden až brečel. Radši být pasekář. Odvede si, co musí, někdy si utrhne i od huby, ale jinak. Ale musí dělat. Dělat. Teď já bych taky dělal, kdybych měl na koho. Místo toho skáču, jak Vojt poručí. Zrovna teď mu přišlo na mysl, že máme v dědině samotného čerta. Že se Boha nebojí. Tak. Prý se mu zjevuje v okně. A já ho vidím taky. Ale maminečko, to přece nemůžete. Dru celý život a co z toho? U Fojta máme dluh. Myslí na Ondru. Já už toho taky moc nezastanu. Ale já se slíbila Štěpánovi. Štěpán. Zrovna takový býval tvůj táta. Pořád někam utíkal. Pořád proti pánům. Nakonec si ho pán Bůh vzal a já zůstala na všecko sama. S tím by ses jenom trápila. Ale kdyby dostal peníze? A tě Fojt, jaký chce, je bohatý. U něho se budeš mít jako v peří. Ty! Ty! Ne. To neplatí! To je! A je. Nás bude hrát pět. Já ti dám hrát. Kde je práce? Zadarmo se ani pánu Bohu neslouží. No? Co ti tu patří, že se tak naparuješ? No, stůj. Dobrá, no. Při takové práci jednomu vyschne. Napij se vody. V potoku je jí dost. Pan táto! Co řeš? Hoří? Pan táto, já ho viděl. Já jsem ho viděl. Koho? Tak dostanu z tebe rozumné slovo? Koho jsi viděl? Jak jste říkal? Čerta. Je tam dole, na faře. Co? Čerta na faře? A nespletl si za kuchařskou? Nespletl, oči jak uhel, nohy, vyplazoval na mě jazyk, ne? Jdeme. Pojďme. Počkej. Děcka domů, honem domů. Tak oni tě v tom chudáku nechali.
ať ho nevyrušíte a nemazli se s ním. Spojníci. Jestli ho lapíme, roztrhnu ho jako hada. To byla rána, jako když kopne kůň. Kráva. No, kráva. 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 Jak to? Kráva. Jak to, že jste ji nechali viset? Počkej. To víš, holka. 12 roků jsem to nedělal. Co? Stůj. No tak, stůj. Stůj, povídám. Počkej na mě, no tak. To se dělá, to se nedělá. Kde jste to mlíko vzali? To nám poslal Foyt. Odstračený. To určitě. Tomu by to tak bylo podobné. No, Drábovi se zdálo, že ho tady viděl. Au! Toho čerta. Tak jsme sem šli. A co, když je s ním spolčený, když ho viděl? Ha. To se musí? Člověk spravedlivý, bohabojný se bát nemusí. Tomu se nic takového nestane. No, třeba to nebyl čert. Třeba to byl zbojník. Ano, zbojník. Jaká klidná farnost to byla. Jako pohani se scházejí kolem ohňů. Měl byste je zakázat. Cože? Proč? Zakázat svatojánské ohně? Co když se právě tam scházejí se zbojníky? Zatím se naší dědině vyhýbali, protože lid žil v pokoře a v bázni boží. V pokoře a bázni? Sporní jsou. Štěpan na mě málem stáhnul ruku na bratra. A ani se poplet hlavu. Já jim to mluvím. Tak co? Zakážete ty ohně? Aničku necháš na pokoji. Nebo tě vyženu jak prašivého psa. Už si mě ukradl o dědictví po matce. Je ti málo. O Aničku mě neokradeš. Jo, jo. Čtyři koze, pátý cap, kdo vyskočí, ten je chlap. A já jsem si vyskočil, ještě jsem se zatočil. Zavolejte na Ondráše, ať slyšíme učení, které já mu, otec starý, dávám při svém skončení. Ty Ondrášu, synu milý, ven husličky, tanci hraj. Za buček, ven obušek, ver bohatým chudým daj. Za buček, ven obušek, ver bohatým chudým daj. Za buček, ven obušek, ver bohatým chudým daj.
Ještě mám. Pomoc! Pomozte! Pomozte! To jsem já! To jsem já! Jak to tu... Pojďte honem! Ať je hrom vezme! Co ty se tady motáš jak můra v lampě? Šagan! Však jste mě poručil, abych hledal, ne? Tož jsi našel, co? Svou. Na horách studenky, na horách studenky, jsou moje šenkerky. Jsou moje šenkerky. Oni mě nalejou, oni mě nalejou, a tady roku jsem nebyl doma. Že jsem nikoho neměl, tak mě náš Vojt poslal na vojnu. Teď se vracím. Je to jen přes pár rožků, ale nohy mi těžknou, čím jsem blíž. 12 roků. Milá tě čekat nebude. Jak víš? Jestli chceš, zůstaň. Kovárna nás uživí oba. Třeba se k tobě vrátím. Ale ještě si musím tam u nás něco zařídit. Ajejej. U toho bych chtěl být. Dráv. Drávde. Co tady chce? Je. Z příkazu vrchnosti se zakazují svatojánské ohně
jakož i další pohanské zvyky konané o svatém Jánu. Tak a je poklizeno. Vrchnost, pojď s farářem to upekli. Bojí se, aby z nás nebyli zbojníci. Ale to by tak hrálo, aby jsme si nemohli skočit přes oheň. A dcerečky, aby si nenatrhali svatojánské kvíti. Když tam nebude dráb, kdo by žaloval? A co Vojt? Poslední. Nezbývá, než se pozvat Vojtovi na večeři. To spíš začne komár vejce snášet, než by tě Vojt uhostil. Co ty na to? No, co si na tom je? Martinku. Jen pomalu. Nechte toho. Nechte toho, nebo půjdu domů. Morcec hadry, tak já jdu. Martine. Ale beru jenom zbojníky. Já, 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 já. Co je s tebou? Já chci být taky zbojník. Lepší s mladým mezi kameňama, než se starým mezi peřinama. Mezi peřinama. Lepší s mladým pod zelenou hrušku, než se starým pod pěknou podušku. Pod pěknou podušku. Aničko, mluvil jsem s tvojí matkou. Takovou veselku dědina ještě nezažila. Mám práci. To by chtělo svatojánské kvítí. Starému kozlovi stačí kopřivy. Ať vás hrom trefí! To se mohl jít na práci bez nohého! Ne? Pomoc! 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 Co se stalo? Kde? Komu? Hospoděček, krčmáři vzkazuje, sedí tam u něho a pije. Ohni. Jsi zmizel. Ha ha ha!
si mám pro tebe dojít? Tak pojď! Ty čerte, pomoc, brachu, pomoc. Hvězdula, Rezula, Stračena. Stráčeno! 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 Snad se ti nestratila. Ztratila. No, rychleji najdi, nebo ti Fojt zmaluje záda čaganem až zmodráš. On náš Fojt je samá dobrota, víš? Psím sádlem. A kdyby tě chtěl namastit čaganem, tak vem nohy na ramena. Zas nějak bude. Sekira je na místě? Aby se mě štěstí drželo. To jsem, čerti. Slyšel jsem o vaší dobrotě, pan táto. Trmácím se z vojny. Sprezi z dveře. Všechno odpracuju. Umím věci, které by se vám mohly hodit. A co jako? Co umíš? No třeba. Uvařit ze sekírky polévku. Cože? Ze sekírky? Ze sekírky. Z téhleté. Polévku? Takovou jste ještě v životě nejedl. Poslouchej. Mě budeš věšet bulíky na nos? Já tě proženu, že tě budu valachy malé. Když to nesvedu, budu u vás rok nádeničit. Zadarmo. To bych rád viděl. A ne, abys mě chtěl napálit. Já nejsem tak hloupý. Co jsem řekl, platí. Uvařím vám ze sekirky takovou polévku, že se budete olizovat. Tak pojď. Můžeš zvonit. Já naslavit budem. Zatrachtěný den. Anka šla pro jakési koření, jako bych ho neměl dost. Ti dva šibeničníci někam zmizeli. Však si to vypijou. Tak dělej s tou polévkou. Mám hlad, že mi za chvíli bude chutnat chleba i bez masa. Stříbrňák máte, pan táto? Stříbrňák?
Těch mám jak písku. Chtěl jste vědět, jestli něco umím. Kde jsi za šantroči, lumpe? Co jsou to? Začetovské čáry. Peníze hlína. Z hlíny peníz. Který ty vlastně jsi? No přece ten, který uvaří ze sekirky polévku. Ani slova neprones, nepohněvej sobě les. Levou rukou natrhej, milému přivonět dej. Ať tě nikdo nevidí, lidské oko závidí. Ani slova neprones, nepohněvej sobě les. Děkuju, babi. Proč ses nezeptala Štěpána, Větérku? Byl tady chvíli před tebou. Engele, vengele, cukamura, obrlajsik pimpidura. Hrci, frci, bumbrlíci, alec, palec, černý kanec. Stračino. Maminko. Maminko. Peniky, peniky, kliky, pé, ábr, fábr, domů. Co? Jak jsi daleko? Však se podívejte. Ale já jsem se slíbila Štěpánovi. Dej mi, co mi patří, a budeš mít ode mne pokoj. Ha ha ha!
Pojďte! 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 Už je na měko. Však se mu taky ukázal, ne? Ty? No. Počkej. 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 Ještě by to něco chtělo. Možná trochu brambůrek. Brambůrek. Ale oškrábá. Neposlechli. Velebný pane, neposlechli. A mě nechali vysat na stromě. To všechno to čartisko. Vezmeš kropenku se svěcenou vodou a podíváme se na toho pekelníka. No, dveře nám ještě neukradli. Pentle, pentle, šuparína, obrštejna, rozmarína. No. Já jsem hotov, hospodáři. Teď už je ta polívka tak strašně dobrá, že se nedá pokazit, ani když do ní naházíte klobásky. To bych se na to podíval. Ani fazole má. Kde pak, ani slaninou. Ani vajíčka, mané. Svatý Jane, já tě prosím, já to děvče dostat musím! Za mamičku. Za tatička. Jadana, jadana, nepůjdu za Jana, radši za Jiřička, má červené rýška.
Za mamičku. Za tatička. Radši za Mikulu, s ním ráda tancuju. Zaželaj, zaželaj, čarovný ohníček. A osvět koníček, aby nám nezbudil se zvonící meček. A osvět koníček, aby nám nezbudil se zvonící meček. Co budeme dělat? Myslíš, že nás neuživím? Takže. Vám se to řekne, vy jste nevysel, ale neboj se, nepoznali nás. Podívej. Ko? Farář. Sodoma Gomora. Strýcu, dajte si, dajte si. Cojpa, nechte mě, pusťte mě, já nikam nejdu, nechte mě. Tráp je pryč, farář je pryč. A co Martin? Jdem. A je ze mě hotový žebrák. Kdo chce přát víc, nemá potom nic. Kampák pro majoránku. Smilování. Smilování. A ty jsi ho měl? Než kohout zakokrhá, vrátíš všechno, co jsi nakrát. Všecko. Já vrátím všecko. Všecko. Všecko vrátím. Já všecko vrátím. To moje volání, to moje volání, svatojanský noci. To moje volání, to moje volání, svatojanský noci. Zažehaj, zažehaj, čarový ohníček. A osvět koníček, aby k nám nezbudil přes poní syneček. A osvět koníček, aby k nám nezbudil přes poní syneček. Tam na vás budím, on já to přeslyší. To moje volání, to moje volání, svatojanský noci. To moje volání, to moje volání, svatojanský noci. Poslední sobou. Pryč. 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 Pryč je ze mě žebrák. Lidi! Kde je? Vzal si ho čert. Dobře tak. A je v pekle. Jakže ti to povídal Fojt, Štěpáne? Že by se spíš musela ze sekirky uvařit polévka? Jo. A s tímhle už si poradíš sám. Vdova Filoména? Krištof. Měl jsem pravdu. No a... Jura. Juríček. Kolik? Kdyby sam dali průmočky páni, pověz jim dcerečko, že ňatu není. Pověz jim dcerečko, že ňatu není. Že ňatu není, ani nebylo, já že ňal na horách dřevo zabilo. Já že ňal na horách dřevo zabilo.
sračino. Stračenko, ty jsi mě hledala. Podívej, ženich přišel. A s nevěstou. Hop. Hned jsem zpátky. Kdyby to nebylo na furt, tak bych to taky zkusil. Viděli jste tady Martina? Martinka jste neviděli? Neviděli. Tak nevím. Byla to pohádka?